Jako každý všední den i dnes vám přináším aktuální informace z Královéhradeckého a Pardubického kraje. Startují minuty regionu. Pojďme se podívat, co je nového. Ceny benzínu na východě Čech klesají dolů. Kauza Lipčanské skládky znovu u soudu. V Pardubicích padl světový rekord. Řidiči na východě Čech si mnou ruce. Ceny pohonných hmot i přes očekávání jdou v posledních dnech dolů. Oproti minulému týdnu cena benzínu klesla až po 32 korun za litr. Určitě jsem spokojená s tím, že se ceny benzínu snižují. To je zase krok úplně jiným směrem, než jsme v Česku zvyklí. Nejlevněji natankujete na pumpě v Žacléři 30 korun 60 za litr naturalu. Jen o 30 haléřů více zaplatíte v Milovicích na hlavním tahu z Hradce do Jičína. Kratonohy a Třebechovice hlásí cenu 31,90. Dráše na Vysočině. Například jihlavské benzínky prodávají naturál kolem 33 korun. V Pardubicích a Hradci Králové je paradoxně levněji. Na čerpací stanici v centru města můžete pořídit naturál 95 za 32 korun 70 haléřů a diesel za 35 korun a 20 haléřů. Ačkoliv finanční analytici hrozili, že ceny porostou, ve východních Čechách je to opačně. Jen pro srovnání, ještě v polovině června stál litr benzínu 34 korun, nafta někde i o 2 koruny více. By mohla být levnější, hlavně pro ty soukromníky. Stát z toho má dost peněz, ne? Proč by snižoval? Je to dost ubohé, že až taká je ta nafta drahá. Kam se pohnou ceny paliva, ukáží nejbližší týdny. Dana Říhová, RTA, východní Čechy. Krajský soud v Hradci Králové se znovu zabývá případem nelegální skládky odpadu v Lipčanech na Královéhradecku. Vrchní soud vrátil k projednání rozsudek nad podnikatelem Václavem Etlíkem. Podle původního verdiktu měl strávit ve vězení 6,5 roku. Sklad v Lipčanech objevili policisté v dubnu 2006. Pracovníci dekontaminační společnosti následně do spaloven odvezli přibližně 600 tun toxických látek. Václav Etlík u soudu trvá na tom, že zákony neporušil a na veškeré podnikatelské aktivity měl povolení. On se netají tím, že má podezření, že ta věc je proti němu vyloženě vykonstruována. Tak teprve, když byl na svobodě, tak si některé listiny opatřila. O těch dneska hovoří. Státní zástupce opakovaně upozornil na nesrovnalosti ve výpovědích obžalovaného. Etlík se brání, že ve vazbě neměl dostatek materiálu. A otázky při výslechu byly údajně zavádějící. Obžaloba byla podána a na té se vůbec nic nezměnilo. Nebudu komentovat dosavadní výpověď obžalovaného. Máme důkazy o 10milionových úplatcích, řekl u soudu podnikatel Etlík. Ty údajně vedly k manipulaci s vyšetřováním. Důkazy chce předložit na nejbližším jednání soudu. Hlavní líčení by mělo pokračovat v srpnu. Otci heparinového vraha Petra Zelenky hrozí obvinění a soud čelí dvěma trestním oznámením hradeckých kriminalistů, na jejichž adresu se velmi ohnivě vyjadřoval u soudu. V oznámeních se hovoří o pomluvě a křivém obvinění. Bohumil Zelenka půjde v pondělí podat vysvětlení na policii. Odmítá celou situaci komentovat. Cedule se zákazem vstupu budou na některých místech Lanškrounska, Českotřebovska a Chrudimska až do října. Sezóně borůvek a hub to sice pro lidi není příjemné, ale riziko úrazu je opravdu veliké. Pokácené stromy jsou někdy opřené o jiné a hrozí jejich pád. V Pardubickém kraji, který zasáhla bouře nejvíce, odhadují škody na 1 miliardu korun. Největší škody jsou v lesích, kde živly poničily 400 tisíc kubíků dřeva. Pátrání po matce mrtvého miminka, které našli na konci května zaměstnanci skládky v Hradeckých Pileticích, zatím nikam nevede. Policisté prověřili 1200 žen asijského původu. Na Hradecku pátrání skončilo, teď se prověřuje okres Náchod a Ústí nad Orlicí. Policisté prohledávají ubytovny, hotely nebo zdravotnická zařízení, kde se žena mohla nechat ošetřit. Když vyčerpají všechny možnosti v Česku, požádají o pomoc Interpol. Hráči, kteří soutěží v rychlostním skládání Rubikovy kostky, mají po víkendu novou metu. Světový rekord pokořil v Pardubicích Nizozemec Erik Akersdijk. Dnes už původního držitele rekordu porazilo o více než jedno. Dosavadní rekord držel s 8,72 setinami sekundy Japonec Yu Nakajima. Na displeji časomíry se v Pardubicích objevilo něco naprosto neuvěřitelného. 7,8 setin vteřiny. Rubikovu kostku skládám 3 roky. Klasická kostka je nejváženější disciplína mezi všemi kostkaři. Mít rekord právě v této kategorii je snem všech. Jsou disciplíny, kde se skládá Rubiková kostka i vedovou. Nový rekord byl sice třešinkou na dortu netradičního klání, ale k vidění byly i jiné lahůdky. Tito kouzelníci dokáží kostku složit jednou rukou nebo třeba poslepu. Musíte zapamatovat každou jednotlivou kostičku a pak nějakým systémem tu kostku normálně složit. V Pardubicích byla představena i novinka kostky z 6 a 7 dílky v řadě. My jsme tu větší dali do ruky Erikovi. Je na trhu zhruba 14 dní a teďka ji skládám za necelých 6 minut.
Rubikova kostka nemá zatím mezi hlavolami konkurenci a potrvá to ještě desítky let, než jí někdo vezme prvenství. Závodníci tvrdí, že každý, kdo si zapamatuje svoje rodné číslo, zvládne stejně jako oni složit kostku i poslepu.